Nedávno v kině na adaptaci jedné videoherní série a celý kino bylo absolutně šílený, úplně tleskali, skákali, pískali. Ale že mě tak přemýšlím, tak úplně největší bylo asi Přelet nad kukačím hnízdem, když jsme se dívali ve škole. Myslím, že to byl Grinch, když jsme na něm byli v kině. Měl jsem v něm takový dobrý zážitek. Tak já jsem teďka nedávno viděla film Bratři, o Bratří mašínech, ten se mi hodně líbil. A ona si mě pozvala do takového fanu filmu jejich, točili prostě film. A bylo to celodenní natáčení a moc mě to bavilo. Filmem se učíme každý den. Film nás naučil vlastně spíš o sobě i víc a o světě jako takovém. Ani ne jako třeba nějaký informace, jako znalosti, jako všeobecný rozhled a takhle. Spíš jako takový ten vnitřní pocit, že tím filmem jsme objevili tak trochu, co vlastně v nás bylo a je a co ještě můžeme objevit. Tak vlastně mě to naučilo to, že je víc úhlu pohledu, s čímž asi měla moje třeba jako starší generace měly možná větší problém. Asi myslím, že ty detaily jsou tam fakt důležitý. Určitě, protože filmy se každým dnem stávají větší a větší médium, něco jako literatura. Takže dle mého, když to nepřijde brzy, tak určitě jednou to přijde a doufám, že to bude lidi bavit a že lidi díky tomu poznají víc lásku k filmu. Film je takovou velkou částí naší historie celkově, že se to že by se to mělo nějak propsat alespoň takových těch všeobecných znalostí. Určitě bych to ocenil, ale nemyslím si, že by to naši škola schválila. To je hodně dobrý nápad, protože někdo nemá tolik blízko k tomu umění obrazovému, ale umění je film, takže Myslím, chtěli byste, aby se na základní škole vyučoval předmět, který by se jmenoval filmová výchova? Jo. Že by tam byl předmět, který by se jmenoval filmová výchova? Ale asi jako, kdyby to třeba bylo dost.